się, że jesteś też zdrzymy. To a ty nie pojka, nie ma video! To wybieraj! A ty o video, nie chcę od niej odtrzyć. To jest nie. Można mi się cytytowanie, bo jestem taki kawał, nie. Gdzie ma masz? Zápasy. Myslím, že tohle to stačilo. Ty zabojoval! Zrychlej to! A dopadlo to co? A už jsem měl nějaký... Nemůžete ale cítit chvíli! Martine, tady máš hráče! Zpátky! Teď už volat nebudu. Už to bude všechno vaše. Kristýno, musíš si jít tady k tomu. Máte furt ty samé bomby, vystřídáte. Kolik má ty samé? Ty sami si to. Ještě 10 minut před koncem to bylo 0-0, ale bylo to tak, že my jsme byli 11. A já je jako střídám tak, že taky mám třeba 3 vytipovaný. Já vím, ale mám 3 vytipovaný a já vím, ale já chci stejně, aby se naučili hrát, víš?
Kupeme penaltu na druhou stranu. Pepino, jste všichni třída. Ne. Pojď se stáhne, Maťo. Peťo, hráče máš tady volnýho. Proti, dobro, Huso. Oni taky ty děti jako ne. Ne, vždycky se jim chce jenom stát v té bráně. Obzvlášť, že třeba hrajou s někým slabším. Jo, slyší, ale...